fakt, že se ta liška buguje do těla, to je taková jako věc, která ničemu nevadí. Proč ten outpost brání? Nevím. Tady je nějaký příběh, ale víš, jak já s těma příběhama tady v těchto těch, v tomhletom typu her jsem, mě ten příběh tady jakoby moc nezajímá. Mě jde spíš o to, co tady za kreatury a co tam bude. Tady je to jakoby hodně dělaný, si myslím, že to je hodně dělaný na PvPčko. Nebo na P, jo, na PvPčko, víš, že se můžeš jakoby schovat v tom, že se můžeš prostě schovat v tom městě, když po tobě jdou. Je tu i vlk, je tady vlk, no. Je tady, a je tady dokonce i nějaký ledový vlk. Tady těch zvířat jakoby je dost. Tady těch zvířat je dost. Tak, já beru jelena, vyjedeme tady nahoru, půjdeme domů. Musíme dodělat čipky. Musíme dodělat čipky. Protože měli jsme jich 150, teď jich máme 90. O, tak to asi nemusíme ještě dodělat úplně šipky. To asi ještě úplně nemusíme. Co mě mrzí, že to neskáče tohleto zvíře. To je tak asi všechno. Tam nejsi ho někdy? No z největší pravděpodobností jo, protože chtěl bych vyzkoušet všechny ty zvířata, co tady jsou. Se přiznám, že bych chtěl vyzkoušet všechny ty zvířata. Ale toť otázečka. Tak hele, z čeho se kraftějí normální šípy? Normální šípy jsou z čeho? Strom, tvajny a šutr. Aha. Tak hele, co... co jsem to chtěl? To mám u sebe. Tvajny. Stro, ten máme. A šutr si tady v pohodičce natěžíme. Jo, takhle. Normál nebo ace? V oboje. Nevím, co přijde první. Teďka bych chtěl tady tohle a možná... Chtěl bych se jim podívat, prostě půjdeme se podívat někam na výpravu. V nejhorším tam ten jelen zařve, to se asi nedá nic dělat. Tak to prostě občas je. Ale... chtěl bych se jim podívat dál, udělat třeba nějakou, já nevím, předsunutou základnu, kdybychom tam něco tamli. Hlavně tady bude problém podle mě to převíst, jako. Protože já si nejsem úplně jistý, že bychom se tady třeba s těm kreaturám z toho fialového lesa dokázali ubránit třeba na tom praseti, jako. Nebo jim utéct. Tak. Pando, díky za 20 bitů, díky moc, děkuju. Děkuju za 20 bitíků. Děkuju za 20 bitíků, teď si myslím, že máš top biterka. Tak, normální šípy, jo, to dělá pěkně. Tak, hele, 100 dalších šípů, tak. 55. Tohle. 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 Popelis. Tak, máme tady... Tady už nejsou, jo. A to jsem si myslel, že toho máme dost. A... Tady je stro, toho je dost, ale... tady taky není už. Ne. Tak my už fakt normálně nemáme ty. Pojď sem. Když na tebe... vlezu, tak ty se ani nepohneš, co? Hm. To jako není dobrý úplně. Takže po celé, takže znova. Takže znova. Tohle to sem klidně. Craft all, to je pohodička. Tohle to je uncommon shooter. Budeme muset dávat donosnosti tomu jelenovi. On fakt jako unese úplný prd, ale úplný. Tak. Hele, sulfur. Ten dáme určitě překraftit na prach. To se pak bude hodit, až to budeme to. Až tam než vlka dám 500 bitů. Dobře. Krakenezdár. Mají tamovaná zvěř zvýšení speedu.
Nemá, nedá se to naklikat. Nedá se to naklikat. Nedá se to naklikat, bohužel. Tak, a my jsme furt plní, protože si myslím, že to dělá ten shooter, ne? To, toho 100 shooteru. No, jasně. 100 shooteru a teďka tamovací šípy tady asi můžu nechat. Takhle. A máme normální šípy. A klidně tady necháme i teďka ten stro. A jdeme na jelenise. A jelenisem si vytěžíme tvajiny. A pak bychom se mohli podívat na, ten, na tu výpravu. Když tak potom tejmneme náhradní jelena, no. A on je prostě permanentně plný, ty vole, ten jelen. Nebo permanentně přetížený, jako. No, dívej se. Ale to mě nevadí asi, já si... Jo, tady z něho vždycky musí slíst, aby ses dostal do inventáře. Hele, já v odsaď vemu vždycky jenom toto. Dřevo můžeme dropnout. On tady má ještě hromadu totiž tady toho bordelu, jako. Tohle to vememe, vysušíme a to taky váží 13, jako. To teďka vyhoď. 09, tohle vyhoď. Bobule si nech. Tohle vyhoď, jabka nech. Tak. Alchemie level 3, co se mi otevřelo? Bone meal a černá barva. Bílá barva. To můžeme barvit třeba sedlo a tady tyhle ty věci. Takže kdyby jsi hrál Fortnite, Fortnite bude o víkendu. Víc jsem říkal, že o víkendu dáme Fortnite-os. Ty byty ti dávají peníze? Jo. Je to forma podpory. Tak, šup. A, ty vole, těch bobulí to sbírá jak pes. Těch bobulí to sbírá jak pes, tohle to necháváme. Pojď jedem. Ještě. OK, takže já přijdu. OK, nemá probléma. Tak, hleme se. Šup. Open a vyhoď toto. Tak, toto vyhoď. Tohle můžeme nechat asi. A tohle to beru. Tak, dobré. Hop. Přestalo pršet a... Doufám, že se trošku rozjasní, aby jsme mohli vyjet. Tak, šup. No, uvidíš čudlíku, uvidíš. Tak. Dámy a paní, vím, jak se ruší, že? Ta-ta-ra-ra-ra-ta-ta-ra-ra-ra. 20. To udělá dost těch šípů, ne? Podle mě. Tak. Dobré, to je. Tohle můžeme, dva šutry můžeme směle vyhodit. A teďka můžeme udělat tamovací šípy. Dalších 29. Tak, půjdeme se podívat dolů, jak to vypadá. Dáme senka prázdný šípy. Asi tady uděláme ještě jednu bednu potom. Máš aj nějakou práci kromě YouTube? Ano, já mám dvě děti a manželku, takže chodím normálně do práce. To znamená, že každý den zhruba od 8 do 5 do půl 6 jsem v práci, pak přijdu dom, najím se a ve volném čase. Není toho dřeva škoda na výpal? Hele, natěžíme nový. Já jsem teďka chtěl to udělat rychle, aby jsme se tady úplně nezdržovali. A chci se jet podívat prostě fakt do toho okolí. Co tady bude, jestli bychom prostě nenašli fakt třeba nějaký zvíře, co bychom si mohli tamnout, jo, protože ono je tady toho relativně dost a já bych se chtěl podívat jako na většinu, no. Hele, nemusíš a až budou, tak se o nich budeme bavit. Do té doby je to imaginární. Tak, šup. Hele, očko.
Či kdybych byl živý z YouTube a ze streamu, vole, tak už chodíme žrat trávu před barák. Tak, do váhy. A healthy. Tak, šup a jdeme na to. Takže, já bych rád jel tudy takhle dolů. Podíváme se na toho Longhorna, dáme mu ty jabka. Pandiku, díky za dalších 50 bitů, děkuju moc, díky, dík. Díky, pandice. On kecá, vydělává za měsíc 300 tisíc, jo jo. Kámo, to kdyby vydělával za měsíc 300 tisíc, tak... To se asi můžeme zhodnout na tom, že bych netrávil ty vole čas u počítače. Tak, hele. Hodíme tam ještě... To jsem ale idiot, doufám, že jsem ho nehytnul. Ono je to asi jedno. Děkuju moc, pandici. Ano, ano, nějaký srdíčka za bitíky, děkuju, děkuju. Tak, hele, to máme. A jdeme. Běžíme dolů. Tak, až tam bude nějaký dravec, tak budu křičet. Kámo? Ne, to vypadá, to jsou prostě piglingové všecko. Už jsem se těšil, že tady bude vepř. Už jsem se těšil, že tady je vepř. A to prostě není čuně. Samý jelen, pigling. A tamhle jsou ty enti, no. What? Bavíte se s Spikem? Hele, teďka moc ne, no. Tady jsou enti a medvědi s kočkama. Umí skákat jelenos? Neumí. Bohužel neumí. Hele, ale tady se blížíme do pěkné krajinky. Počkej, ty vole. Ty kokot, no. Jeleno, si pojď. Teď ukáž, vole, proč se ti říká jele. Počkej! Jako co... Počkej. A! Hele, ne! Jo, počkej, ve vodě se neutočí, jo? Ne! Vůbec do něho nefajtí, hele, ne! Ty vole! To jako to zvíře se dotkne vody a konec, jako. Tak tady to známe, to není úplně ideální. Došla nám stamina. No a takhle neutečeme, bez té staminy neutečeš nikomu, ty vole. Tamhle je medvěd. Stamina do fulky. Tak tady nic, tady jedeme nahoru. Tady je vlk, čekuješ to? Tady je vlk. A tady je neviditelná kočka. Alias Rock Drake. Au. Jeď, Jelene, jeď. Tak, červeným lesem. Tak tady máme tyhle ty kočičandy, to je dobré. Tak půjdeme do těch hor se podívat. Protože tady jsme kousek od toho, jsme byli, tady jsou skeletoni. Stamina v půlce. Teď můžeme
trošku načaržovat, tady to vypadá, že nic. Tady enti zabili, co se dalo. Tohle se mi teda v arku nestalo, tak to znehrál prvotní ark. To znehrál úplně první ark, když to vyšlo, protože tam se ti dokázal škorpion utopit při plavání a umřít. Škorpion třeba do vody vůbec nemohl. Škorpion stačilo, když zavodil o vodu, stačilo, když zavadil o vodu a začal se normálně topit a hotovo, bylo vyřešeno. Bylo po tamingu, bylo po čemkoliv. Tam vás třeba vole hodinu a půl, protože jsi to dělal na maso nebo na prime meat v lepším případě. No a tohle jsou všechno ty smradlavý piglini, že? Jo. Longhorni a piglini, akorát teda nevím, proč je ode mě ta... Ta modrá čára. Já myslím, jak to s tebou házelo, ale jo. Ale jo, vráško, děli se horší věci, jakože se třeba propadl pod texturu a padals a padals a padals a padals a nedělo se nic a ty jsi furt padal. Jo jo. Ale je pravda, že to už je dávno. No a to jsme v prdeli, tomu se neumráníme. Pojď. Pavouka musíme vyndat. Tak, teď musíme chvilku počkat na staminu. Jelen je v půlce, HPček. Dobrý, stamina roste. Jedem. Pryč odsaď. Pryč odsaď. Ale my musíme tady má, tak co blbnu. Tady je hyena. Dobrý, ty utečem. Jen za to má pro vás domů, jo, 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 vypadá to tak, že? Takový vodítečko. Ty vole, tady je těch jelenů. Tady ten je tady pěkně bugnutej. 44. No hele, jelena ještě tak uděláme znova, ale... Já bych chtěl... Kurde, tady do všeho prostě musíme narazit. Tak, šup. To mě pořád jako vede tady k tomuhle, jo. Co když teďka uděláme tohle, dáme pětku. Ne, furt tam je. Furt tam je. Dobrý, to už zbytek už není potřeba. Tak, pět. Je tady lepší vepř, je tady přímo jakoby prasisko, ale já ho ještě nenašel. A půjdeme se podívat teďka tudy, kudy jsme vyšli, kolem toho, kolem té hyeny a půjdeme se podívat tamhle do skal, jestli tam nenajdeme čuně. Já musím sledovat tu staminu. Co tu hyenu, dáju nebo ne? To je 12, to by možná mohla, ne? No to víš, jo. To je geniální ta hra, no spíš bych řekl, že genitální. Ale jako není to špatný. Není to špatný, čekal jsem, že to bude horší. Hele, tady je pavouk. Tak, my se napijeme, zadáčo. Tykáčo. A jdem. A bude mlha, protože proč ne, že?
Tak. Samý oči. Samý oči, pavouci a humus. A tady třeba není vůbec nic. Tady třeba není vůbec nic. Oběhneme tu horu a uvidíme, no. Snad tady na něco narazíme. Možná nás to zabije. Ale musíme zjistit, co je kolem. Tady opět mrtvá příroda, nikde nic. Tak zastavíme jelena, necháme ho vydechat. Tohle je hrozný, ty vole, úplně mi to vytáčí. A tady to vypadá, že to bude železo nebo něco, ne? Nebo jenom šutry? Přesně tak, s polární liškou. Tak hele. Myslím si, že jsme dost daleko od domova. A furt jsem neviděl živáčka, jako tady. Tady na rozcestíčku, hele, jelen zase, klasicky, tak to ne, jdeme tudy, tady jdeme dolů, tady nějaký snowgolem, hele, sněžný pavouk, asi, se sněžným golemem, asi, a klasický piglin, ty vole. Ne! Dobré. Klasický piglin. Tady jsme dostali krutou bídu, jako ne, že ne? To se těším, až pojedeme zpátky. Tak hele, pavoučák zimní. Možná si doplníme staminku. To je prázdný jako dnešní Itálie, jo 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 jo. True. Ten mě nesmí, jediný co, nesmí mě trefit. A vy bydlíte tady někde, v té polární krajině? Crazy. Tady jsou nějací, vole, šamšulíni. Ejo. Tak tenhle ten si mě břinkne, tak končíme, ne? No, zaplet pánbu, u sebe nemáme vest. Kerime, zdarec! Kerime, zdarec, sranec. Jak mu jedou ty nohy tomu jelenovi, vidíš to? No a tady jsme zase, ty brďo, to. Tady jsme zase, ty brďo, v takovýmhle biomu, jako. Jakou práci děláš, to je tajný, to neříkám.
Ale tady je něco růžového na zemi. To je co? Nějaký brouk? A on jde po mně! To mě zajímalo, jak my se dostaneme dom. Ještě, že tady je ta mapa. Aspoň trochu. Aspoň trochu. Ty vole, já jsem dneska nebyl ani hulit. To je hustý. Jo, hele, dal jsem do toho prach jenom z toho důvodu, že jak jsme to hráli a vždycky mě to droplo na, jakoby, že mě crashly ovladače na grafiku. Kámo, jestli je tamhle kůň. Ne. Protože mě vždycky crashly ovladače na grafiku a byl tam ohromný backroll, víš? Tak jsem udělal server, kde se to dělá po 15 minutách, se to ukládá a... To jsou jelení a tady jsou nějaký humusácký humusy. Ty brďo, tady je to ale pěkný. Tamhle co? To je obrovský pavouk. To je obrovský pavouk. Spectreland. Pavouci. No to lano mě ukazuje cestu domů, jsme to tady nějak obkroužili. Pak tam můžeš vyrobit altář na spawn, co si postavíš doma. A k čemu by mě to bylo? Jakože se spawnu, že se můžu jako teleportnout domů, nebo? Jak to funguje? Kámo, nový zvíře. Za prvý, hromada golemů. Ale hromada golemů, jako. Tam vzadu. A co je tady tohleto? Co je tady toto, kurva? Ukaž to. To chcu. To chcu, co to je? Pičot, kolik je tam těch medvědů? Jo, ale oni jdou tamhle na ty golemy, takže to je pohoda. A já se jdu podívat. Co je toto za zvíře? Co to kurva je? Co to je? Dar haku. Aha, jsem mrtvej! Dobré, no. No. No hele, jaký byl jelen, že? Jaký byl jelen? Všecko ale mám u sebe, ne? Tam dropli jenom jakoby neužitečný věc, jasně. Tak. Jdem se podívat, jak vypadá ten Longhorn. Ty vole, já nevím vůbec, jak tady cestovat. Jakože, fakt nevím. To budu muset nějak, vole, pořešit, protože... Jako po zemi je to nic moc. A zdar pigli ne. Level 88. No, může být. Tak pojď. Tohle mě otevři, tohle mě dej. Tohle mě zdemoluj. Tohle mě zdemoluj, bych poprosil. Ber to pozitivně, nemáš tam tu čárku, ale jo, však já se z toho nějak jakoby nehroutím, ale já jsem to víceméně čekal, že se to stane. Tak. No. A jdeme se podívat, že bychom tam rovnou hodili taming novýho jelena. Protože ten jelen byl docela hned, že? Tamnutej, si myslím. Pojď. Po celém Longhorne.
Tak. Tady. A stay. Dobré, level 88. To je jako relativně v pohodě. Ale kámo, tam ti mě dali úplně jako bídu, ty vole. Kde, víš co je blbý? Že tady není nikde napsaný, nebo nikde není uvedený. A jako na jednu stranu je to blbý, na druhou stranu je to fajn. Že prostě tady nikde není. To je 44, my jsem měl 48. A tamhle vidím pana Buglouška. No tak to je taming zadara. No ale 20. Nechci se tam bugnout ty, příteli. Hele, 44. Na vrchu 20, to je nic. Jdeme trošku níž, tady jsem taky viděl nějaký jelenose. Že vo, není nikde, na jednu stranu je to fajn, že nikde není napsaný, kde se spawnujou. Na druhou stranu je to prostě jakože, jak bych to řekl, vole, no. Jako nevadilo by mě, kdybych měl aspoň představu o tom, kde to zvíře můžu najít, jako. Co si budem. Hele, Snowy Fox. Počkej. Jo, tady totiž vůbec nemáš popsaný jakoby ty biomy nebo něco takového, kde by to mohlo být. Sedlo by to chtělo, na co? Na to Longhorna? No, tak to máme smůlu, kámo. 20. Prasata, vole. 28. No, a tamhle už je peklo. Tady to je co? Hele, 76. Hele, 76. Hele, uděláme jednu věc. A to, že si natěžíme tady nějaký twiny. Počkej, to se dá dělat jedničkou, že? Takhle. Počkej, dvoječka. Natěžíme nějaký twinose. Natěžíme tady nějaký shooter, protože to nám určitě praskne, určitě nám praskne jeden z těch luků a budeme rádi, když jenom jeden, tak aby jsme to měli čím opravit. A moment, ještě potřebujeme trávu, nebo respektive určitě tam bude potřeba tráva na tu opravu. A nejsem si jistý, jestli tam náhodou nebude potřeba, co ty jsi za level? 116, tak to asi nic, vole. Jestli tam náhodou nebude potřeba kůže, takže... No, tohle bude asi lepší. Jo, tak to nebude lepší. Nechte mě vepři. Tady máte oko. Jo, takhle. To byl jako jaký manévr teďka, mě řekni. Ty seš kolik? 28, to seš ty nahitovaný. Dobré. Tak. Nazár, očičáku. Tak hele, já si to udělám tady takhle. Tak. Tady někde by měl být ten mrtvej, ne? Jo. Ty vole, co máte vepři? Ještě dořítí, ty vole, jak to daleko za tebou, ty vole, běží? Ten jeden to ztratil hned a tady tenhle ten 12 a 64, ty vole, jsou jací odolní. Takže další liška ryb, jo, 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 tak tam jsme dostali jako bídu, já jsem se chtěl podívat, jak se to jmenuje, jestli to třeba není něco, co můžeme tamnout a měli bychom na to sedlo už, víš? Ty vole, to prase jde furt! Ty prostě chceš taky bídu, že? Huh.
Tak, vyjebky. Jsem vám říkal, že se mnou si nebude zahrávat vůbec. Tak. Jasně. Tak, nějaká kůže, hunting, taming. Co mě ale tady na tomhle tom se docela líbí a docela mě to na tom baví, je to levelování prostě těch různých věcí. To není špatný, to není vůbec špatný nápad tohleto. Hele, sulfur, drop, tohle drop, to teďka nepotřebujeme. Tohle to, když vemu na půlku, to na tu opravu těch luků bude stačit. Tak, 64, bobule, drop, tohle, drop, tohle. Klidně oprav hnedkom. Tak. Máme to. A teďkom... Tady dolů a na toho jelena, že? Tak. Dobré. Já si pamatuju, že takhle jak nám tady umírají ty lišky, tak kdo si pamatuje, jak jsme hrál, jak jsem hrál Aberration. Tak na Aberrationu jsem přece měl toho, ne? To bylo vždycky co díl to nový Bulbdog. Pokud se nepletu. Myslím, že tak bylo, ne? Ty vole, kde je ten jelen? Ty kokos, však byl tady. Tamhle to je... Jo, tady je, tady je, tady je. Už jsem si řekl, že to je ta usmrkaná 76, nebo co to bylo. Tak. Tak, potřeboval bych, aby se zasek s příteli. A nebo bych potřeboval, aby byl den. Vedle. Vedle. Ty vole, víc mu to dalo hit. No, dobře. Teď dáme šestku. Tamhle to bude on, že? Ne. 72? Tamhle to je co? Jsem chvilku nedával pozor. Ta tma je hrozná, ty vole. 40. Tady nic. No, tak 72 je 72, no. A mně nějak nejde do hlavy tady tohleto. 28. Proč já nemůžu trefit jakoby tím druhým šípem? No, hotovo. No, krásná. A u baráku. No, krásná práce. Dobré. Tak. Krásná práce. Postavme krmelec, ten určitě můžem teďka, ne?
Nemůžem, proč nemůžem? Protože nám chybí 4 dřeva. No dobře, no. No dobře, no. Musíme se jít napít. Ale zůstaň ležet, kam. Zůstaň ležet. Tak. Krmelec. Krmelec, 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 kotrmelec. Tak. Craft. Vidíte, já mám jedno navíc, ne? No. To už je stejně asi jedno, že? Jo, už mám dvě. Já jsem ale pitomec. Viděl sebou celou dobu tahám na sedmičce. Tak. Šup. Šup, dej tam jabka. Tak. Užereš? Užereš. Tak. A my se taky nažerem. Budeme se napít. A mezi tím tam jdeme ještě... Darec, darec, dobrou noc, dobrou. Mezitím tamneme ještě tu lišku. A budeme mít nahrazený veškerý ztráty. Tak. Nevidím ani hovno. Jenom odhadu. Ne, tady už je vidět. Tak, ještě jedno Masindo a hotovo. Jo, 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 určitě čudlíku, v pohodě, v pohodě. Já to tady hodím teďkom a půjdu si zapálit. Půjdu se napít a půjdu si zapálit. No, finito. Já už potom vím, jak to uděláme s těma jménama, když to na těch zvířatech nedrží. Já tam vždycky dám nějakou cedulu. Já tam dám vždycky nějakou cedulu a k tomu napíšem to jméno. To bude dobrý. To bude dobrý. To může být. Mě by zajímalo, se pak musím podívat na tu mapu, jestli je tam nějaká legenda, jestli tam prostě ukáže, co jsou ty žlutý, oranžový tuplíky prostě, k čemu je to, jo počkej, kam já běžím. Jo, on chrápe. Tak to, já jsem si říkal, co se tam tak válí, ta hnída. Tak, hele, půjdeme se najíst tady ke stolečku. Eat. Tak, budeme, vycraftíme teda sedlo na jelena. Ten už by možná mohl být hotovo. Co je tady tohle za level? Tak daleko nevidíme. Nevadí. Nevadí, nevadí. Každopádně já přemýšlím, jak se dostat. Hele, když dáme teďka F8, nebo co to bylo? Ne, F8. Ne. Tady je kompas, jasně. Tak. A... my se motáme furt tady. A já bych se chtěl dostat prostě... tam, jak je ten Crystal Core, nebo Northern Peak, asi ne úplně. Ale tam, jak je to... tam, jak je to oranžový, jestli to vidíte. Je tam dalekohled? To nevím. Tak daleko jsem se ještě nedostal. A nebo na ten ostrov aspoň, prostě, no já nevím. Klopském, Crystal Core, Waterfall, jako to je obrovská mapa, jo, my jsme byli, vlastně, co jsme projeli kolem té hory, jako tam nic, jo. Even Beach, Talos City,
Tam bych se chtěl podívat, do Talos City. Talos City. Tam bychom se mohli zajet mrknout, možná. To je tamhle tím směrem prostě. To je tamhle tím směrem. Talos City. No dobře. Jak se to vypíná? F8? Ne? Tak. Takhle se to vypíná. Tak, super. K čemu je dalekohled? Teda jelen. Jelen je na řízení a dalekohled je na dívání do dálky. Jelen je na jízdu. Tak, Longhorn už si tady pohodička sedí. A jelen už je taky hotový, jak se koukám. A my nějakou kůži máme, takže čistě teoreticky. Jo, jelen už je hotov son. Jelen už je hotov son. Hele, 107, takže jsme ještě povýšili. Takže jsme ještě povýšili. No to mě dej. Tak, tohle to destrojní. Tak, teď pojď na follow. Tak, a jdeme. No, takže dneska to nebylo tak hrozný. Jakoby. Jakože cože. Můžeme opravit ten luk, co máme na pětce. Ano. A máme dokonce level 17. Takže dneska jsme pěkně polevlili. Dneska jsme pěkně polevlili. Pojď. Pojď tady a ještě ti udělám sedlo, bráško. Ještě ti udělám sedlo. Tak. Stej. Paráda. Tak, hop. Co budeme potřebovat na to sedlo, na toho jelena? Pigling. Floodhorn. To taky vůbec nevím, ty vole, kde bychom to našli, to zvíře. Fury jenom na to potřebujeme a ten určitě máme. Máme ho tady? Máme ho tady? Nemáme. Takže ho budeme mít zde. Takže ho budeme mít zde. Ano. Tak. Jíčko a to by nám mělo hodit. Sedlo na Elena. Já myslím, že na těžení matra. Taky, ale moc toho nedává. Tak. To nám hodilo riding na 19. A my potřebujeme ten riding, potřebujeme prostě vytáhnout nahoru. Ale hlavně, co potřebujeme vytáhnout nahoru teď, je to, a aby jsme staminu a tak healthy, on má úplně nízký healthy, úplně na prdstaty má ten jelen, úplně na prdstaty. Úplně na prdstaty, ale nevadí. Tak, semka už nic víc, tohle to si ale můžu vzít. A dám sem ten fjur. Tak, hele, budeme to udělat jednoduše. Já co udělám, tak uděláme, vycraftíme ještě v rychlosti. Přemýšlím, kde bychom to udělali, ale já to asi nemusím dělat úplně vevnitř. Já udělám ještě tady. Tady uděláme dva celingy, ještě, nebo takhle, jedna, dva, tři, uděláme tři foundationy. Uděláme tři foundationy, vezmeme toho jelena, ať se trošku jako naskillí. Ať mu dáme trošku do XPček a do nosnosti a tady do toho. A uděláme tři foundationy a uděláme nějaký čestky, ať to prostě lítá, ať nám to otevře. A my si to tam budeme moct trošku rozstřídit, ten bordel. No, jenomže. Ale jo, jako jo, těží to dobře. Těží to dobře, akorát už je těžký. Jo. Dobrý, tak. Open. Dej mi toto, dej mi toto, dej mi toto. Tak. Kolik z toho můžeme udělat teďka foundationu aktuálně? Tři. To je přesně to, co jsme potřebovali. Takže mě udělali tři foundationy. Tak, já si taky můžu dát level. Takže healthy. A tady dáme do fokus, ne, do váhy to dáme. Tak. Už máme tři.
máme tři? Máme tři. Super. Tak, teďkon. Potřebujeme opět nasednout a opět dřevo fiber nebo dřevo tvajny a načestky. To je něco jako ark, jo jo, to je takový přeskinovaný ark, no. To je, funguje to úplně stejně. Funguje to úplně stejně. Tak, akorát tady nemáš dinosaury, ale takovýhle jako fantasy příšery. Což jako aktuálně nevypadá úplně nejhůř. Tak, ale kde je ta čestka, mě řekni teďka. Co na to potřebuji, na tu čestu, že to nemám. Jo, takhle. Trávu. Na to potřebujeme trávu. Jelinku, pojď, doklep se tady k té trávě, počkej. Já z tebe vyhážu, nevyhážu. Dobře, doklep se k trávě, kámo. Tak pojď a uděláme nějaký ty čestky a snad nás to, ten survival už jakoby nám leze, no. Na 72. Tak pojď sem. Co ty vole, to je, ten jelen je jako vizuálně hezký, ale prakticky je úplně na prd. To vyhoď úplně tohleto, teďka nepotřebujeme nic z tohohle, co tady máš, kámo. Pojď. No a já jsem totiž těžký, že? Tak. Kolik já budu potřebovat těch čestek, čověče? Open. Tak, kolik toho uděláme, těch čestenzí? Už by měly být k dispozici. 4. No, může být. Kolik nám to dá? 81. 89. Jo, tak to uděláme. No a teďka by se nám měla ještě jedna udělat a mělo by nám to hodit ten level, ne? Jo. Rank 4 a co se nám otevřelo v survivalu? Postel. No, tak to se nám toho moc neotevřelo. Potřebujeme ten další level. Takže. Když teďka na tebe nasednu. Jo, tak pojedeš. Když teďka na tebe nasednu, tak pojedeš. No tak prostě uděláme další čestky, no. Tak prostě uděláme další čestky. Tady to protáhneme. Ty čestky budou podle mě takový nejmenší zlo a budou se hodit. Zatím, protože nemáme ty velký. Já nevím, jestli tady vůbec jsou ty velký. To mě nejsem. Tak to potom můžeme pokračovat jakoby v tom, aby jsme to zastřešili. Tak, teďka mě dej čestky a dáme je zatím jakoby po obvodu, jo? Dáme je zatím po obvodu a půjdeme dělat další. Jo, to jsem zrovna úplně nechtěl, ale dobře. Tak, takhle. Takhle. Takhle a ještě jednu. Tak. To máme. No, tady tam možná pak poleze ven, ale nenaděláš nic. Tak, co můžeme dát tady do tý? Do tý můžeme dát čistě jakoby věci na tamovačku aktuálně. To znamená, tam můžeme dát i to krmidlo. Dáme tam toto. Z týhle tý bych nechal. Počkej, odsaď vytáhnu toto, ty nože vyhodím úplně do řiti. Tady necháme sedla. Tak, semka dáme věci na tamovačku, takže toto. Ty házecí nože stejně už nikdy házet nebudeme, a když jo, tak si vycraftíme nový, takže tohle sem. Tady tohleto dropni taky ty nože, kde jsou? Jsem je nevzal? Nebo jsem jenom slepej? Tohle to můžeme vyhodit. Aktuálně to nepoužíváme. Tak. Já jsem to nevzal, ty nože? Vzal? Tak jsem asi slepej, čověče. Jo, tady jsou.
Tady jsou, tady jsou. Tak. Drop. Tak, šup. Jsem zpět, OK, OK. Tak, tady. Dáme. Tady psenka přetáhneme všechny kožené věci, co máme. I tady ty chlupy a tady tenhle ten nesmysl. To dáme sem. Tady do té boční budeme dávat trávu. Takhle. A tady sem bychom mohli dávat úplně v klidu jakoby to vzácný dřevo. A věci na tamovačku máme tady a to dáme ještě sem. Tak. Tady je vzácný dřevo, že jo? Ano. Tak. A vidíme, že nám ještě chybějí, protože tady máme nějaký elixíry, máme tady normální dřevo. Je tady nějaký šutr a tak dál, takže ale ten dáme rozkraftit, ať to frčí. Tak. Šup sem. Tohle dáme do pece. Tohle dáme do pece. To půjde vypálit. A my potřebujeme, teďka si vemem. Jo, dobře, tohle jsem nechtěl. Chtěl jsem tohle a chtěl jsem si vzít tady pěkně půlku trávy. A čistě teoreticky ještě nějakou tu čestku bychom mohli udělat, ne? Teďka, kolik? Dvě. OK, to může být. Může být. Tak. Kolik mě to přidá? Přidá mě to ještě něco? Ne, tohle to už mě vůbec nic nepřidává do toho, jo. Tak to je super. Protože, hele, nepotřebuji já na to další level nějaký lepší. Nebo jako větší level. Survival. Jo, já potřebuji 20, abych se dostal dál. Já potřebuji 20, abych se dostal dál, OK. Tamink, rank 3. Teď máme co? Nekecej! Tady tohle to můžeme semka placenout. A co je tady tohle? Kámo, tak to je hustý. Jestli je to to, co si myslím. Že to jako normálně můžeš pak vyvolat to zvíře zpátky. Aha. No, tak to je hustý. Farming, co je ve farmingu? Small crop plot, compost bin a small fertilizer. Jo. No, takže hele, já tady vyhodím ty dvě čestky ještě. Ať to uděláme. Takhle. Takhle. A plán na zítřek máme jasný. Expit. Dámy a pánové, děkuji, že jste se dneska zastavili. Zase jsme s tím malinko pohli, máme longhorna. Na to nám chybí udělat si ještě sedla, teď se musíme dostat na level 20. Takže to půjdeme nějakým způsobem asi těžit, půjdeme kraftit, půjdeme rozbíjet věci. A... Takže to bude zajímavý. A my se určitě uvidíme zítra. Dneska vyšlo na YouTube video, doufám, že zítra vyjde taky. Ještě uvidím. Ale jo, mějte se moc hezky a zatím zdarec.